Slezská Harta byla od 24. do 26. srpna místem největšího závodu dračích lodí v Moravskoslezském kraji. Třídenní tréninkový a soutěžní maraton, doprovodný program a skvělá gastronomie přilákali spoustu hostů a závodících. Právě 62 soutěžních týmů bylo letos rekordních. Mezi startujícími byly i tři odvážné posádky ze Zátoru. Přestože soutěž byla určena i pro amatéry a nesportovce, všechny čekala prověrka fyzických předpokladů i souhru celého týmu. Nebyli by to zátorští, aby soutěž nepojali zároveň formou recese, a tak posádky Květinek, Darmožroutu a Zátoráků ve slušivých kostýmech přispěly k dobré náladě nejen u diváků, ale v samotných posádkách. Jejich pozdravy patřili komu jinému než zátorské paní starostce. Jak jsme skončili? Zatím jo, bojovně. Chceme se z toho poučit a hledáme novou strategii, jak to udělat. Jestli si myslíte, že si nic nemyslíte, tak máte pravdu. Přidáme na začátku, ubereme na konci a v hospodě to všichni doženeme. Organizátorem tohoto festivalu dračích lodí byl mikroregion Slezská Harta, který se společnými silami zhostil organizace na výbornou. Zkušenosti z pátečního tréninku měli závodíci zužitkovat v sobotu na závodech o délce 200 metrů, délka nedělních závodů měřila 1000 metrů. Každou loď pohánělo 20 pádlujících s kormidelníkem na zádi a rytmus pádlování udával bubeník na vysoké stolici vpředu. Po třech náročných dnech ukázali zátorští, že jsou opravdu správní draci, protože jejich umístění v celkovém pořadí bylo zajisté velkým úspěchem. V poháru Moravskoslezského kraje obsadilo družstvo Květinek v konečném pořadí krásné 10. místo, opět příček za nimi se umístili Darmožrouti a 16. místo si vychutnali Zátoráci. V závodu na 200 metrů taktéž o pohár Moravskoslezského kraje si Květinky vypádlovali třetí příčku, 33. místo patřilo Darmožroutům a 37. dopádlovali Zátoráci. Odměnou nejen všem zúčastněným, ale organizátorům bylo určitě sluníčko, které při vyhlašování výsledku dorazilo i do Leskovce a prosvítilo tak ukončení 5. ročníku této zdárné dračí akce. Z Leskovce Lenka Gorčicová. A dobrá práce. Bílej drak, respektive bílá.